Přátelé, jsem na takovém zvláštním romantickém místě na špici ostrova Štvanice, tady uprostřed Vltavy v Praze. A nikdy jsem tady nebyl. A tak jsem z ničeho nic zapjal kameru a chci vám říci, že jste mi někteří psali, že jsem se dlouho odmlčel. Já musím mluvit nahlas, protože tamhle hučí jazz. A jestli jsem v pořádku, jestli se něco není, tak vám, milí přátelé, chci říct, že jsem v pořádku, že se mnou nic není, akorát si i já vybírám jakýsi čas začátku ledna, protože jsem ho měl pracovně velmi hektický ten závěr roku. A jestli se nepletu, tak bylo za poslední 3 měsíce zveřejněno asi 70 Goša videí. A opravdu mě to svým způsobem vyčerpalo. Nicméně mě to zároveň i neslo na jakési zvláštní vlně jakoby energie a s tím novým rokem mi ta energie malinko spadla a musel jsem i já vlastně čerpat, zase se vracet k Pánu Bohu, ke všemu tomu, co víme. Je to věčný koloběh, věčný kolotoč a není to v nepořádku. Naopak součástí pochopení lidského života je, že nejsme pořád nahoře a že prostě ta matérie nás uzemňuje někdy více, než bychom si přáli. Dalším aspektem, proč jsem teď méně na sociálních sítích, je, že jsem začal opět točit, a sice jako každý rok touto dobou pro soutěž Podnikatel roku. Točili jsme porotu, porotce a teď budu objíždět republiku a točit takové ty skvělé podnikatele, kteří se opravdu vypracovali, kteří začali někde v garáži, doma s nějakým výrobkem a dneska vyvážejí do celého světa. Já to dělám už několik let a vždy mne ta práce naplní optimismem, protože mi ukáže a připomene, že na rozdíl od toho, co vidíme a čteme v médiích a jak vidíme naše politiky a různé neustálé dotační podvody, tak tady ve skutečnosti je obrovská škála podnikatelů, kteří pracují čistě, kteří jsou velmi úspěšní i z celosvětového hlediska a hlavně jsou to morální a slušní lidi. Takže mě tohle to vždycky úplně jako obšťastí. Teď nás čeká kategorie, kterou já mám moc rád. To je kategorie EY Společensky prospěšný podnikatel roku. Je to kategorie, kde samozřejmě nejde o zisk, ale kde jde o službu lidem. A někdy se podaří, že to vygeneruje i nějaký zisk. Je to tady drsnej kraj, jsme na hranicích vlastně s Polskem a jsou to bývalé Sudety a dnešní počasí vlastně to ještě umocňuje, jak je to tady drsný, ale zároveň krásný. My prostě tady máme 10 středisek. Neratově, Vartošovicích, Žamberku a v Králíkách. Tady se říká na kopečku, tohle jsou naše chráněné dílny. Kolegové dělají klasické produkty, co máme, misky, hrníčky, talíře. Poslep jsem trošku, jakže jsem to všechno... Vy jste trochu slepý? Skoro úplně, ale ne, mám zbytek zraku. No. Vrátit sem život znamená vytvořit možnost, aby ti lidé tady mohli žít, bydlet, pracovat. A to jsme chtěli dělat s těma lidma s postižením a tak jsme s tím začali. Takže jsme v Bartošovicích, kde máme jedno ze středisek, to je speciální škola. Tady můžete vidět pěkně opravenou obecní školu, kde jsme v prvním patře. A za námi ještě rozestavenou školu, kterou budujeme, protože už nám nestačí kapacita a chceme tady dělat další sociální služby, takže budujeme novou školu. A my jsme hrozně rádi, že jsme se tady do toho pustili. Byl to úlet jako po všech stránkách. Velký risk to byl a já jsem rád, že můžeme říkat, že už se podařil a že se ještě rozšiřuje. Já mám ty šílený nápady a Tonda to musí dostat do té reality, aby to bylo proveditelný a životaschopný.
tak jsme v Neratově a to naše území začíná vlastně tamhle chatou Neratov, kde je ubytování tam je pro lidi, co sem přijedou. Ta vedlejší bílá budova byla škola, tam máme teďka administrativu, kuchyň, prádelnu. Když jsme sem přišli, tak kostel byl v ruinách, neměl střechu a kolem bylo skoro mrtvo. Je to myšlenka Josefa a to vůbec celá oprava kostela je vlastně myšlenka Josefa 30 let práce. I přes ten Neratov se přehnala spousta bolestí a trápení a ty mají přijít na ten obětní stůl s tou prosbou, aby nám Bůh pomohl je nějakým způsobem přijmout, prožít. Ono to není jenom duchovní místo, jak přivádí vlastně poutníky, návštěvníky, čili je to i pro nás, se dá říci, slovy biznisu, i hlavní biznis produkt, protože nám vlastně dává práci. To je jedno z našich středisek, ale patří vlastně už do holdingu Neratov. Navíc pozor, do každé várky, když se vaří toto pivo, tak tam dáváme 1 litr vody ze zázračného pramene. Takže takhle svatý pivo nemá ani svatý otec v Římě. Já tuhle práci dělám moc rád a vždy znovu mě naplní určitým optimismem. A ono toho optimismu opravdu je zapotřebí. A třetí věc, když už jsem to zapnul, je, že vám povím, že jsem měl takovou chvíli, kdy jsem si ve vaně, dal jsem si horkou vanu a pustil jsem si písničky Santo Daimi, zapálil svíčku a něco mi řeklo, dojdi si ještě pro sošku Krista. Tak jsem si ji postavil na umyvadlo a vznikl tam takový nádherný takové zátiší. A já jsem se koupal a zpíval si v rámci Santo Daimi, to byla část, která se říká kůra, léčení. Je to na internetu jako Santo Daimi Cura 2, kůra 2. A velmi mě to znovu jako připomnělo tu krásu duchovního světa a že máme usilovat. Za mnou je taková ta vodárna. Tadyhle na konci Štvanice a tadyhle býval dlouho ten zimní stadion. Tady jsme dokonce porazili tuši v roce 47 Švédy poprvé v hokeji a stali se mistry světa. Takže jsem byl v té vaně a pouštěl jsem si ty písničky a v jednu chvilku jsem prostě zase ucítil, jak je nesmírně důležitý žít a vydržet žít tenhle život a jak jsme provázáni s duchovním světem a že i když dokážeme z toho duchovního světa zahlédnout, vytěžit, přijmout, jenom úplně nepatrný střípek, jako kousíček, úplně nepatrný kousíček světla. Takže to s náma neuvěřitelně zacvičí, že nám to neuvěřitelně pomůže. To se mi stalo. Trošku váhám, jestli mám říci i to, že se
jsem najednou od toho Krista hořícího uslyšel, ať stokrát napíšu nebo řeknu: Ježíši Kriste, miluju tě. Já jsem to udělal v té vaně. Používal jsem k počtu, ne fyzicky, ale jako s vědoměním prsty. Prsty na rukou byly jednotkové míry a prsty na nohou to byly ty desítky. Pro jistotu jsem to řekl víckrát a bylo to nádherný, protože se odehrál takovej duchovní proces. Uviděl jsem toho Krista, jak nalévá čaj, jak mě jako zařazuje do jakési skupiny, kterou obhospodařuje. A když jsem se blížil 8., 9., 10. Ježíši Kriste, miluju tě, tak jsem spatřil kříž, spatřil jsem římské vojáky, jak ho lanem vstyčují. Byla to strašná síla. A já si to teď připomínám i pro sebe, že to kristovství a ten duchovní svět a jakákoliv duchovní bytost, kterou si vybereme, které věříme, kterou cítíme, vnímáme, máme k ní afinitu, příchylnost, že jakákoliv taková bytost pro nás může udělat obrovský zázrak. Ještě si pár dnů odpočinu a pak pomaličku začnu zase zveřejňovat videa. Chtěl bych se teď věnovat léčení, hlavně Bruno Gröning a další videa o léčení, protože je to aktuální v tomto čase. A taky se blíží velké výročí mého táty a bude to takové trošku překvapení a chci zveřejnit nový videokanál František Haun 100 let narození. Dneska jsme točili s Jiřím Waldem, mecenášem umění, kdysi českým zakladatelem Obenzimu. Je to pozoruhodný, charismatický člověk, byl u mě doma dívat se na obrázky a teď jsme to dělali dopoledne a byl to krásný okamžik. Takže já se jdu projít a přeju všem dobrou náladu a natočil jsem video o tom, že Igor je v pořádku, aspoň v rámci možností, a že se s ním nic hrozného neděje, akorát i on si dává od těch digitálních počítačových věcí taky trošku přirozený psychohygienický odstup. Přátelé, tolik pozdrav ze Štvanice, aby ho nebyli Štvanci. Díky. Jo, a jinak jsem vám chtěl říct, že mi z toho taky hrabe, že je to náročný čas a že se neskutečně těším, až budeme moct zase pořádat gošárny. Že mi chybíte, chybí mi lidi, chybí mi naše povídání, komunikace, výměna, životní a duchovní zkušenosti. To jsem jenom ještě potřeboval dodat.